Ahoj, já jsem ve skladu Světa bytových vůní a napadlo mě, že bych mohla zkusit nějaký jiný formát mojeho videa, protože většinu videí, co jsem točila, zvlášť třeba o svíčkách, jsem točila tím způsobem, nebo jsem se chystala na ty recenze tak, že jsem si tu svíčku zapálila, nechala ji na sebe jeden, dva dny působit a na základě toho, co jsem z té svíčky cítila, jsem ji vám pak zrecenzovala. No a napadlo mě, jestli byste třeba ode mě nechtěli i recenzi toho, jak si k té vůni prostě autenticky přivoním, když ji zrovna poprvé vybalím, když nám přijde novinka. Takže já tady zkusím takhle se recenzovat tři lodičky od Woodwicku, které jsem předtím nevonila. Je to můj dojem z té svíčky. No a vy mi potom napište do komentářů, jak se vám moje recenze líbila, jestli by se vám tenhle formát líbil. Tak pojďme na to. Já jsem si vzala tady jednu z prvních svíček, je lodička, je to trilogie. Trilogie, pokud víte, znamená to, že prostě v té svíčce máte tři vosky a ta vůně prohořívá přes jeden, přes druhý, přes třetí. Takže vy tam máte jednak tři vůně a jednak jedna vůně třeba přichází, jak přichází v druhou, tak ta svíčka je kdyby zase nějaký jiný rozměr toho vonění. Tohle to je vůně čistoty, protože vevnitř je Pure Comfort, Soft Chambray a na dně moje velmi oblíbená hřejivá vlna. No a já samozřejmě cítím jenom to vrchní, což je Pure Comfort, čistota a pohodlí. No a to je prostě na léto úplně skvělá, fakt vůně, čistoty, vypraného prádla, svěžesti, takže já už se vidím na zahradě, jak se tam prostě plápolá to prádlo v tom větru, vleje tam ten vlahý vánek a přesně tohle to z té vůně cítím. Je to kombinace, která opravdu je podle mě pro milovníky čistých vůní. Tyhle ty jsou moje bestovky, takže pokud máte rádi vůni čistoty a nevíte, jestli si vybrat Pure Comfort, Soft Chambray nebo hřejivou vlnu, tak v téhle té trilogii máte všechny tři. Druhá je teda tmavější, to bude asi nějaká zemitější. Je tam Evening Bonfire, Oatwood a Wood Smoke. No a tahle vůně je teda těžší. Dovedu si ji představit, protože všechny tři novinky, co vám teďka recenzuju, jsou na jaro-léto 2018. A tohleto je pro někoho, kdo si chce navodit opravdu ten večer u toho táboráku. Takže kouřová vůně není těžká, takže určitě třeba na večer, když si chcete zapálit třeba při posezení někde na terásce, ono vám to bude krásně praskat, tak tahle vůně je dobrá. Je teda úplně jiná než ta vůně čistoty, ale je příjemná. No a třetí, co tu mám, dívejte, to je taková krvavá. První je Ribis, druhá je Spiced Blackberry a třetí je Black Sherry. Teda to je kombinace, fakt taková jako šťavnatá barvička. Tak tohle je taková ovocná, kyselkavá vůně, vůně, která fakt jako zlepšuje náladu. Tahle ta je dobrá, já mám ráda ovocné vůně, ještě když jsou takové jakoby i nasládlé, ale ona ten Medivis je tak, jak kdyby takový šťavnatý, on jako může být i nakyslý. Jo, tak tohle je typicky vůně, která zlepšuje náladu, je sytá, vypadá moc hezky, úplně si mi s ní zbíhají sliny. Takže to jsou tři nové vůně od Woodwicku, které mi před chvilkou přišly na sklad. Určitě stojí za vyzkoušení. Já miluju lodičky, protože tam ten knotek, jak je po té celé délce, vám praská, moc hezky to vypadá. Tak co, líbil se vám formát tohoto toho videa? Napište mi prosím do komentářů, mějte se fajn a fakt se těším u dalšího videa. Ahoj!